Ještě sem se vejdete, dělej. Pojď prkno, šup, jedem, pojď další. Musíte mu pomáhat, Lenka drží Sáru malou, takže nemůže. No, puste to. Puste to! Dál to dej, Lukáši. Tak. Překroč to, dám. Pojď mu nejdřív do prkno, Vojto. A jedem, za sebe se naskládat, úplně nejde. Šup. Jedem, k sobě. Ještě se šoupni, Vojto. Ne. Šup, ještě.